Taky znáte takového toho pána, co když ho náhodou zahlednete v televizi, tak víte, že bude zárukou skvělé zábavy? Já mám 39 horečku. A tohle pána dneska mimořádně nemyslím, ačkoliv se k němu dnes zřejmě ještě dostaneme. Já mám na mysli tu rostoucí a perspektivní růžovou hvězdu naší televizní produkce, Jaromíra Soukupa. Jeho pořady mají prostě všechno. Usmívajícího se sympaťáka, diváky s transparenty, nelicencovanou hudbu, kultovní nástěnku i blondiaté lidi mluvící do růžového mikrofonu. Stop! Střih! Žádný spoilery. O tom, co jsem dělal v přímém přenosu na Barrandově, až později. Nejdřív si pojďme trochu vysvětlit, kdože je to vlastně ten Jaromír Soukup. Mediální magnát, majitel významné mediální agentury Média, vlastník vydavatelství Empresa Média, které vydává mimo jiné časopisy Týden, Instinct nebo Sedmička, a v neposlední řadě též majitel a moderátor televize Barrandov. Co se o něm už ale tolik neví je, že má za sebou i bohatou hereckou kariéru. No tak co? Jak se ti líbí moje nejlepší kamarádka z dětství? Krásná. Dobře, moc bohatou ne, ale hrál na jednom place s Kateřinou Brožovou a to je přeci náš národní poklad. Navíc jí má doma, takže je to vlastně svým způsobem bohatý člověk. Tomu ještě ten majetek 5,5 miliardy, že jo? Bože, začínám se v tom trochu zamotávat. Když jsem tak poslední době sledoval kauzy Jaromíra Soukupa, ve kterých se tak urputně snažil ukazovat českou televizi v trochu jiném světle, než ve kterém jsme obvykle zvyklí zobrazovat, došlo mi, že i já bych vám chtěl tohohle člověka ukázat podobným stylem. Za tím širokým úsměvem, který známe z televize, se totiž skrývá mnohem víc, než se na první pohled zdá. Ježíš, ten pán je ale vtipný. Ale já jsem jako v Marečku, podejte mi pero. Ano. Já když nejezdím nebo nechodím, tak nemůžu mluvit. Nejlepší stand-up komik Česka. No však, on vás ten smích přejde. Začněme stručným výletem do historie. Píše se rok 1991, když Soukup zakládá svou agenturu Média, která se stará převážně o poradenství, výzkum trhu a PR. A právě skrz ní se začíná čím dál víc dostávat do politiky. V roce 2006 částečně financoval kampaň strany Zelených, se kterou se ale posléze rozhádal, byl náměstkem ministryně školství ve vládě Mirka Topolánka, skrz svou agenturu dohazoval výhodné ceny a lukrativní inzertní místa věcem veřejným, což pro ty mladší z vás, co netuší, byla taková politická strana, co neskončila ani trochu dobře, a během prezidentských voleb před 5 lety pomáhal s marketingem Janu Fischerovi. By mě celkem zajímalo, jestli mu tehdy poradil i tohle veledílo. Honzo, neschovávej se. Už točíme. Já se neschovávám. Já se přece ale vůbec neschovávám. Asi by mě to totiž ani nějak nepřekvapilo. Spojení médií a politiky lákalo Jaromíra Soukupa už delší dobu. A tak třeba v roce 2009 vyvíjel tlak na šéfredaktora Práva kvůli tomu, že podle něj nedostatečně informoval o mítingu ČSSD. Nedlouho poté oznámil, že chce do politiky, i kdyby ho to mělo stát třeba 100 milionů korun. Ačkoliv ale obličejem své svěřenkyně oblepil prakticky celou republiku, uspět se mu s ní přesto nepodařilo. Sám v té době zprostředkovával inzerci pro většinu českých médií, což něj činilo poměrně vlivného člověka v rámci toho našeho malého českého mediálního rybníčku. Do toho už vlastnil i vydavatelství Empresa Média. Možná bych měl v tuhle chvíli po vzoru pana Soukupa držet v ruce plakátek z logy jeho časopisu a u toho mít nakreslený třeba srdíčka nebo sluníčka nebo tak něco. Pár časopisů, mimo jiné i Top dívka, děkujeme Jaromíre. Ale Soukupovi nestačili a proto roku 2012 rozšířil své pole působnosti do oblasti, ve které zatím moc velký vliv neměl. A koupil prodělečnou a prakticky nesledovanou televizi Barrandov. Když ono se není čemu divit, že ji tehdy nikdo nesledoval. Musíš dělat nožkama, víš? To je doplovat. Pane bože. Ne, Jano! Jano! To je krásný. To se však pomalu začalo měnit. Přišel Musil, bylo tam víc Brožové, taky Aleš Cibulka, Pavel Zedníček, nebo já nevím, Jirka Krampo. A nejvíce ze všech po té televizi pomohl, poprosím fanfáry, Miloš Zeman. Ne svým pořadem, ale tím, že Soukupa vzal na jeden ze svých pravidelných výletů do Číny, kde ho seznámil se zástupci velké čínské investiční skupiny CEFC, která skoupila spoustu akcí Impress Media a tím firmu prakticky zachránila před bankrotem. A díky vzájemné spolupráci pak mohly vzniknout třeba nové díly Krtečka. Už se zase spolu setkáváme, my upřímné máme přátelství. Zdeněk Miller se zřejmě v hrobě obrací. Jenomže Miloš Zeman nerad dělá něco jen tak, a tak na oplátku potřeboval nějaký ten mediální prostor pro svou nekampaň před blížícími se prezidentskými volbami. A tak odstartoval legendární Týden s prezidentem. Z začátku jej moderoval novinář časopisu Týden spolu s manželkou hradního kanceléře, zvláštní výběr moderátorské dvojice. Časem to ale ztransformovalo do toho, co z obrazovek známe dnes. Nestačím se divit, když čtu reakce a komentáře, že pan prezident je mimo formu. Já si to nemyslím. I výsledky a zájem ostatních médií o náš pořad o tom nesvědčí. A pak už to jelo samo. Pan ředitel si na sebe nabíral další a další a další a další pořady a jeho vystupování se stalo na českém internetu neskutečně virální. Zkrátka dostal se do podvědomí obrovského množství lidí.
a současně se ovšimla Rada pro rozhlasové a televizní vysílání, která se o ty jeho pořady začala zajímat tak nějak trošku podrobněji. Když se v nich člověk totiž trochu víc hrabe, narazí na spoustu takových pofidérností. Před podzimními parlamentními volbami dostávalo hnutí ANO nějak podezřele mnoho prostoru. Stejně tak Tomio Okamura v duelech a arénách jako doma. Jiří Ovčáček se přímo přenosu rozjel tak, že ho nikdo nebyl schopný zastavit a nikdo se o to ani nepokoušel. Do toho všeho se Soukup, neustále tvrdící, jak je objektivní a nestranný, po volbách objevuje po boku vítězícího prezidenta Zemana a něco jako novinářská etika mu prakticky nic neříká. Myslíte si, že je to vhodné, aby novinář byl takto jasným podporovatelem jednoho z kandidátů? To, že jsem byl na pódiu, proč by to nebylo vhodné? Televize Barrandov se chová nepochybně nestranně. Tak proč jste řekl, že nejste objektivní? Navíc kolem samotného natáčeního pořadu kluje internetem spousta takových otevřených, nezodpovězených otázek. Vezmeme si nyní konkrétně Arénu, což je diskuzní pořad, ve kterém by hlavní roli měl hrát hlavně reakce a otázky publika. To však dle některých zdrojů není úplně objektivní a je složeno z neustále se opakujících členů a najatých komparzistů. Jedním z nich má být i Žarko Jovanovič, což je tenhle člověk, který má být údajně úzce spojen s Ruskem a hnutím SPD. Je zvláštní, že třeba zrovna on dostal prostor k otázce hned několik dílů po sobě. Mezi komparzisty před předvolební debatou s Michalem Horáčkem pak údajně koloval tenhle papír s připravenými otázkami. Zkrátka, celé to vysílání vypadá jako jedno velké, nahrané, sfejkované, absurdní divadlo. Ale víte co, já strašně rád hodnotím něco, o čem toho sám dostatečně nevím a to jsem si sám nezažil. A proto jsem tento týden sebral odvahu a společně s kolegy z GZ Crew jsme vyrazili na přímý přenos Arény Jaromíra Soukupa. Osobně. Hezký večer. Musím se vám k něčemu přiznat. Pokaždé, když čtu šílené zprávy, aneb jak se dnes moderně říká fake news na internetu. Jedna věc na tom byla pravdivá určitě. Velká část publika je zaplacený komparz. Ačkoliv se dopředu dostal informace, že bez registrace se dovnitř nedostaneme, šlo to nějak až podezřele snadno. Hned na začátku jsme tady byli rozděleni do tří skupin. Placený komparz, podporovatelé Pirátů a podporovatelé KDU ČSL. Říkám si, hrdě, proč jsem na to nepřišel já? Proč mě taková blbost nenapadla? Jednou tyto skrině z vysílání Barrandova budu hrdě ukazovat svým dětem a oni mi na to řeknou něco jako: tati, to mi neříkej, že ses něčemu takovému snížil. A zadarmo. Takže, abych to nějak zhrnul, je to zvláštní svět plný zvláštních lidí. Ale tak to jsme od Barrandova tak nějak asi čekali. Nicméně upřímně, žádný připravený otázky ani ovlivňování průběhu diskuze jsem neviděl. Což však neznamená, že se mi ta diskuze líbila. Tak hlavně, měl to být pořad postavený převážně na interakci s publikem. Ale prostor k otázkám jsme nedostali prakticky žádný a ty červené a zelené karty, co nám rozdali, jsme vlastně skoro vůbec nevyužili. Čím je tedy rozdíl proti duelu, kde je sám a publikum tam nemá? Krom toho, proč tam vedle předsedy Pirátů Bartoše a předsedy KDU ČSL Bělobrádka pozvali hejtmana Olomouckého kraje? Abych to vysvětlil, hlavním avizovaným tématem bylo hospodaření České televize. Co o tom ví hejtman Olomouckého kraje? Na rozdíl od něj ředitel Soukup o České televizi ví i to, co pravda není a celkem mu leží v žaludku. Však si stačí pustit jen pár náhodných začátků jeho pořadu. Vítám vás u pořadu, kde je dovoleno mít i jiný názor než ten, který vám jako jediný správný reprezentují veřejnoprávní média. Vítám vás u pořadu, kterému popularitu a sledovanost závidí kdejaká Česká televize a otáčet pořád jejich špatné odpovědi ve zpravodajství pořád dokola, jak to známe z některých jiných televizí. Trochu mi připomíná zaseklou gramofonovou desku. A jeho zájem o toto téma migradoval před třemi týdny, kdy se ČT začal věnovat ve svém pořadu kauzy Jaromíra Soukupa. Když teď pominu ty šíleně podprahové manipulativní scény, je důležité zmínit, že jen v prvním díle ale zvládl říct 19 zavádějících a 18 nepravdivých výroků. Celkem výkon. To už je prakticky level Okamura. Za celou dobu ale nedokázal pochopit, že provoz 6 kanálů něco stojí, obzvlášť v kontextu toho, kolik vlastní původní tvorby Česká televize ročně vyprodukuje. Můžete vysílat neustále Majora Zemana, a nebo budete dělat nějaké nové věci. Tež mi připadá strašně vtipné, jak moc nadává na to, že se v České televizi vysílá reklama. Přitom z té profituje právě jeho agentura. Ale ne, že by mě takové tvrzení překvapovalo. On má celkem ve zvyku si pravidelně s prominutím s**t do huby. My nejsme televize, která je ochotná pozvat do studia odsouzeného vraha a dělat z něj celebritu. Nesu Alici nějaké dárky, myslím, že budou vtipný. Máme hosta opravdu velmi netradičního. Pojďme to zkrátit. Já neříkám, že Česká televize je čistá.
Určitě tam probíhá nějaká korupce, určitě jsou tam nějaký nepravosti. To je tak dneska ale prakticky všude. Já jsem určitě pro, aby se to prošetřilo, vyšetřilo a nějakým způsobem se z toho vyvodily následky, ale ten způsob, jakým to pan Soukup celou dobu podává, je značně vyhrocený. A ve finále jako celek má úplně jiný efekt. Ono se může zdát, že to, co si říká, vlastně nikoho nezajímá, ale ty jeho pořady sledují statisíce lidí. A ne, opravdu si z ní všichni jenom nedělají srandu, ale jsou tu lidé, kteří ho berou naprosto smrtelně vážně, zakládají mu fan stránky, vnímají ho jako nejlepšího politického moderátora v Česku a děkují mu za to, že konečně tu někdo doříká pravdu, když ta zpropadená ČT a Bakalova média nám neustále jenom lžou. Po všech těch výrocích, co poslední dobou z úst politiků zaznívají, tak i Soukup silnou měrou znevažuje důležitost veřejnoprávních médií. Nezávislou českou televizi tu ale potřebujeme, protože právě ten fakt, že není nikým vlastněná a na její pravo se skládáme, zaručuje její nezávislost, objektivitu a díky tomu je vlastně takovým čtvrtým pilířem demokracie. Jsem rád, že posledních dnech vyrážíme do ulic a snažíme se veřejnoprávnost bránit. Asi 4000 lidí. Je to důležité, ať už si Ovčáček tweetuje, co chce. Pojďme si na závěr tohoto videa odpovědět na jednu takovou filozofickou otázku. Kdo je to vlastně Jaromír Soukup? Já si nemyslím, že je to idiot. Ba naopak, on je to moc chytrý člověk a moc dobře ví, co dělá. Jak vyplývá z jeho minulosti, kterou jsem vám tady schválně stručně zhrnul, on prahne pomoci, chce být slyšen, chce ovlivňovat. To proto tak často ve svých objektivních a údajně nezaujatých pořadech vyjadřuje své názory. Už před těmi odhadem 10 lety se prohlásil za takového Silvia Berlusconiho české politiky, což je bývalý italský premiér, který vlastní obrovský mediální dům, ve kterém má spoustu novin a dokonce i nějaký televize. A jestli se Soukup odvážil označit za něj, troufám si tvrdit, že jeho cesta ani omylem nekončí u 5 pořadů ve vlastní televizní stanici, ale naopak, půjde ještě dál a aktuálně si pouze připravuje půdu k nějaké své budoucí politické kariéře. Tak abychom se nedivili, kdyby náhodou za 5 let kandidoval na prezidenta. Protože jeho příznivci mu už skládají básně. Míra je náš prezident, nebude už nikdy zle. Magnesia litera incoming. Pokud se vám tohle video líbilo, prosím, sdílejte ho na svých sociálních sítích. Též pokud mě ještě neodbíráte, tak mi můžete dát odběr, já vám budu neskutečně vděčný. Pokud vás napadá cokoliv v tématu, napište mi to dolů do komentáře, rád s vámi budu debatovat a budu se těšit zase příště. Mějte se hezky a čau.